Krásný den a ahoj, já vás opět zdravím a vítám v kreativním YouTubeovém studiu. Máme tu podzim a s podzimem přicházejí na řadu háčkované dekorace, jako jsou třeba dýně. A já jsem si pro dnešní videonávod připravila velice jednoduchou háčkovanou dýni, kterou si, myslím, uháčkujete snadno, klidně za hodinu. Můžete si dýni uháčkovat ze zbytků různých přízí a můžete si ji uháčkovat, jak chcete, velikou, širokou, vysokou. Podrobnosti k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v boxu pod videem. Psaný návod je k dispozici na mých webových stránkách nebeska.eu a je zdarma. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě obrátit, můžete napsat komentář přímo do boxu pod toto video. Já jsem k háčkování těch dvou větších dýní zvolila přízy Alize Baby Best. Je to velice příjemná příze směsi akrylu a bambusu s antipeelingovou úpravou a dají se s ní háčkovat samozřejmě i krásné věci pro děti, háčkované pletené svetříky, šály, čepice a je příjemná i na háčkování hraček. Ale v podstatě myslím, že můžete zvolit jakoukoliv vaší oblíbenou přízi, se kterou rádi háčkujete hračky anebo nějakou směs z akrylu. A konstrukce a tvar té dýně si můžete opravdu také zvolit tak, jak budete chtít mít tu dýni širokou, vysokou, úzkou a podobně. Já jsem pro základ té dýně zvolila klasický obdélník, který má zhruba rozměr 2:1. Šedivou dýně jsem háčkovala z 20 sloupků v řadě a v 18 řadách a tuhle oranžovou dýně jsem háčkovala z 18 sloupky v řadě a 16 řad. Tak to je jenom taková ukázka. Ten obdélník háčkovat je opravdu snadné, protože se tam střídají pouze dvě řady. Já ještě přeměřím, jenom abyste měli představu o tom, jak mi vychází 18 řad krát 20 sloupků. Je to tedy 20 cm na šířku a 13 cm na výšku. A ještě přeměříme oranžový. Ten nám vychází zhruba na 19-20 cm na šířku. A na výšku máme 11,5 cm. Tak to jsou příklady, různé příklady, jak můžete uháčkovat rozměr obdélníku na dýni. A já si nyní beru k ruce zbytek příze Alize Super Lana. Budu háčkovat dvojitě, protože ona je hodně tenoučká. Je to velice příjemná, jemná akrylová příze s příměsí vlny a je super na jarní nebo podzimní háčkované nebo pletené modely, svetry, vesty, čepice. Tak já jsem ten zbyteček použila teď na dýni. A já si uháčkuju takovou menší dýni. Budu háčkovat, základ té dýně bude tvořit 16 sloupků, takže já mám nyní uháčkováno 16 řetízkových oček. Přidáme 2 řetízková očka a ta 3 řetízková očka na začátku řady mi slouží jako náhrada za první dlouhý sloupek. Potom si práci trošičku otočíte a budete háčkovat za zadní nitku toho řetízku a do každé té zadní nitky řetízku uháčkujeme dlouhý sloupek. My budeme háčkovat za tu schovanou třetí nitku, je potřeba si ten řetízek trošičku pootočit směrem k nám a on se vám potom krásně ten řetízek, ta přední a zadní nitka protlačí dopředu a my potom budeme do toho řetízku háčkovat nebo spíš háčkovávat ten obdélník a uvidíte, jak ten vzoreček nám tam krásně vynikne. Takže doporučuji háčkovat za tu schovanou třetí nitku. Pokud by s tím někdo měl problém, tak si ten základní řetízek uháčkujte větším háčkem, aby se vám potom lépe háčkovalo. Já jsem zapomněla ještě připomenout, háčkuji háčkem číslo 5 a háčkuji teda dvojitě. Máme uháčkováno 16 dlouhých sloupků v řadě. No a nyní si uháčkujeme řadu pevných ok. Uháčkujeme jedno řetízkové očko na otočení, potom hned do prvního sloupku háčkuji krátký sloupek a potom zháčkujeme dvě pevná oka.
Já vedu háček do sloupu, kde jsme háčkovali ten první krátký sloupek, naberu přízy, protáhnu, mám jednu smyčku, mám dvě smyčky na háčku, vedu háček do následujícího sloupku, naberu přízy, protáhnu smyčku a nyní tu poslední smyčku protáhnu těmi dvěmi smyčkami na háčku. Takže jakoby zháčkujeme dvě pevná oka. No a tak to budeme postupovat v podstatě až do konce řady. Vždy je nutné pamatovat na to, že začínáme háčkovat do sloupků, kde jsme právě dokončili sloupek. Takže znova píchám do sloupku, kde jsme právě stáhli to pevné oko, potom do následujícího. Mám tři smyčky na háčku a tou třetí protáhnu tu druhou a první, kterou mám na háčku. Tak, no a takto zháčkujeme dvě pevná oka, až se doháčkujeme k poslednímu sloupku a do posledního sloupku budeme háčkovat krátký sloupek. To znamená, že do toho třetího řetízkového očka jsme háčkovali náhradu za dlouhý sloupek, tři řetízková očka, uháčkuji krátký sloupek. Perfektní. A nyní se práci otočíme. Vidíte, že máme tedy 16 sloupků. A do každého toho sloupku budeme háčkovat zase dlouhé sloupky. Náhrada za první dlouhý sloupek, to znamená tři řetízková očka. Práci otočíme a nyní pozor, budeme háčkovat za tu schovanou zadní nitku. Takže práci si natočte směrem k sobě, najděte si Bčko a tu zadní nitku. A já vlastně háčkuju až do toho druhého sloupku, protože ten první mi tvořila tři řetízková očka jako náhrada za dlouhý sloupek. Takže od toho druhého a potom do každého sloupku za zadní nitku háčkuji dlouhý sloupek. Takže důležité je si pamatovat, že háčkujeme dlouhé sloupky za zadní nitku do každého sloupku až do konce řady. Skvělé. No a nyní už budeme opakovat ty poslední dvě řady. Takže zase práci otočíme, uháčkujeme jedno řetízkové očko a první, do prvního sloupečku krátký sloupek. To řetízkové očko neslouží jako náhrada. No a potom budeme záčkovávat dvě pevná oka dohromady. Vždy háčkuji do toho původního sloupečku, potom do následujícího a stáhnu ty dvě smyčky tou třetí smyčkou, kterou mám na háčku. A takto jednoduše budete opakovat tyto dvě řady. Pojďme se na ně ještě jednou podívat. Takže tři řetízková očka, náhrada za dlouhý sloupek a potom háčkujeme dlouhé sloupky za zadní nitku. Od toho druhého sloupku až do posledního sloupku. Máme tedy stále stejný počet sloupků v řadě, pro mě je to 16, takže 16 dlouhých sloupků. Háčkujeme do každého sloupku a až do konce řady. Dlouhý sloupek za zadní nitku. Skvělé. Tady už krásně vidíte, jak se nám rýsuje ten vzoreček. Tak a do posledního sloupku dlouhý sloupek, jedno řetízkové očko, práci otočíme. Do prvního sloupku háčkuji krátký sloupek a potom zháčkuji vždy dvě pevná oka. Přičemž to první pevné oko háčkuji do sloupečku, kde jsem skončila háčkování toho pevného oka, nebo respektive na začátku toho krátkého sloupku. Tak, tady háčkujeme klasicky do Včka, neháčkujeme za zadní nitku, úplně normálně do sloupečku, do toho dlouhého sloupku. A pozor, zakončíme řadu krátkým sloupkem. Začínáme krátkým sloupkem a končíme krátkým sloupkem. Ten poslední krátký sloupek háčkujeme do toho třetího řetízkového očka, protože jsme háčkovali dlouhý sloupek jako náhradu. Tak a já už mám uháčkováno celkem 12 řad. Je důležité končit tou řadou s pevnými oky, takže budete mít sudý počet řad. No a nyní si krásně tu dýni zháčkujeme a já budu háčkovat pevná oka. Takže nejprve si protáhnu tu smyčku, která mi zůstala na jedné straně, očkem na rohu druhé strany. Pozor, zháčkujeme tak, že máme tu dýni otočenou tu rubovou stranu směrem k nám, lícová dovnitř.
A já vedu háček, tady vidíte krásně ten řetízek, který nám tam zůstal, takže za zadní nitku toho řetízku a za zadní nitku na opačné straně. Za zadní nitku řetízku a aby se nám tam krásně protlačila ta pevná oka na tu lícovou stranu, tak háčkuji podobně, jako jsme háčkovali ten dlouhý sloupek za zadní nitku, tak přesně za tenhle dlouhý sloupek já háčkuji pevná oka. No a máme stejný počet sloupků na každé straně, takže nám to zháčkování krásně vyjde. Takže pevná oka do jednoho sloupku na zadní nitku, na opačné straně také za zadní nitku a zháčkujeme až do konce. Super. Perfektní. No a tím jsme krásně spojili tu dýni do takového tunelu. Můžeme se podívat, jak to vypadá na té lícové straně, abyste viděli, že ten vzoreček se nám neporušil nádherně. Jsme krásně zháčkovali a ta řada těch pevných ok krásně navazuje na tu řadu s těmi dlouhými sloupky. Perfektní. Takže takováhle malá dýnička. No a potom už to bude jednoduché. My si vlastně podobně, jako když háčkujeme čepici. Tenhle ten vzoreček si myslím, že by se na čepici hodil, možná, že ho ještě použiju. Tak my si ponecháme poměrně delší koneček, protože ho budeme potřebovat na zašití té dýně a tvarování té dýně. No a podobně, jako když sešíváme čepici, tak já použiju tady jehlu a tu jehlu protáhnu, nebo tu nitku protáhnu všemi těmi koncovými sloupečky. Tak. A vlastně stáhneme a sešijeme. A to bude vlastně spodní část té dýně. Tak, můžeme tímto způsobem. Protáhneme jednou dovnitř, ven. Super. Pořádně zatáhněte a potom samozřejmě ještě můžete jednou prošít. Tak, takhle vypadá ta lícová strana. Ještě jednou sešiju ty takovým křížkem. Takže zprava doleva, zleva doprava, nahoru dolů. Aby mi hezky ta spodní část té dýně držela. No a nyní já si tu dýni trošičku vytvaruju. A to tím způsobem, že jehlou prošiji řadu těch dlouhých sloupků. Je potřeba propichovat ty dlouhé sloupky uprostřed, aby ta nitka nebyla vidět. Tak. Tímto způsobem vlastně na každé té straně, na té řadě s dlouhými sloupky, protáhnu a trošičku stáhnu. Pokud tedy chcete mít tu dýni trošku vytvarovanou, aby byla taková jakoby vroubkatá kolem dokola. Kdo nechce, nemusí, on i tenhle ten vzoreček je úplně úžasný, parádní a krásně a nám tam ty vroubky už dělá. Kdo chce, tak si může vyzkoušet ještě tuhle techniku. Takže prošíváme řadu těch dlouhých sloupků. Já tedy prošívám na té lícové straně a kontroluji, aby ta nitka byla opravdu vevnitř schovaná. Tak a potom je dobré si tu dýni vycpat, klasicky výplní do hraček a tu dýni ještě dotvarovat v každé té řadě. Tak, super, ještě poslední sloupeček. A jsme na konci. Vždycky potom utažení, nebo respektive protažení té příze těmi dlouhými sloupky, tak potom utažení ještě tu nit jakoby
zašijte, aby se vám nepovolila při prošívání tou další řadou. Tak, můžeme lehce naplnit, potom ještě případně dovoplníme nebo upravíme tu výplň. Tak a můžete došít ještě ty ostatní řady. Super. Pokud byste chtěli mít tu dýni širší, tak samozřejmě uháčkujete více řad. Pokud byste ji chtěli mít naopak vyšší, oni jsou neuvěřitelné množství dýní. My často chodíme na podzim s dětmi na výstavu dýní do botanické zahrady v Troji a tam jsou teda opravdu neuvěřitelné kousky. Ať je to barva té dýně nebo tvary. A samozřejmě je tam také vždy volena ta největší dýně, kterou se podaří vypěstovat. Takže já věřím, že se zase do botanky tento rok podíváme. Tak. Super, takže já mám protaženo. Tady vidíte, jak se nám hezky ta malá dýnička vytvarovala. No a už potom podobně, jako jsme se šívali ten spodek, tak si prošijeme i sloupečky v té horní části. A já tady nebudu stahovat a sešívat ten horní otvor, ale nechám si tam takovou malou dírku, do které potom ještě zasuneme a přišijeme stopku. Tak. Super. Tak já myslím, že i tahle malá dýně je opravdu roztomilá. Super. Takže vidíte, že jsme tam ponechali takový malý otvor. Já ještě zatlačím tu výplň. Krása. Tak já myslím, že tam dýnička je úplně úžasně roztomilá. No a co se týká té stopky, tak já vím, že na Pinterestu je spousta ukázek užáčkovaných dýní. Někdo používá stopku dřevěnou, jako klacíček nebo větvičku, někdo plastovou, třeba ozdobenou lístečkem, a někdo, viděla jsem i, někdo používá skořici. No a já mám ráda a také tu stopku, kterou si můžete uháčkovat. To háčkování je jednoduché. Uháčkujete si 4 řetízková očka a potom do 3., 2. a 1. protáhnete smyčku. Tak a je to vlastně takový ten dutinkový řetízek, také se mu říká I-cord ze 4 smyček. Tak já mám 4 smyčky na háčku, 3 vypustím a potom ze zadu budu protahovat smyčku do té první smyčky, do druhé, do 3. a do 4. Tak, je to takový ten, je to docela můj oblíbený způsob, pokud háčkuji různé šňůrky. Právě na ty stopky se krásně tenhle způsob hodí. Já jsem teda nezvolila úplně dobrou přízi, ona je taková třepivá, ale zase se mi strašně líbá ta zelená barvička. Takže s touhle přízí se zrovna tenhle ten řetízek neháčkuje úplně dobře, ale já se s tím nějak poperu. Takže protáhneme tou první smyčkou, druhou a třetí. Tak teď mi ty smyčky trošku utekly, takže přidržte, anebo můžete si pomoct druhým háčkem, někdo používá označovač, někdo jehlu, aby vám ty 3 smyčky, které vypouštíme, neutekly. Tak, protáhneme a ještě do té poslední smyčky máme zase 4 smyčky na háčku a stačí uháčkovat v podstatě 4 řady. Tímto způsobem 3-4 řady. Tak a potom dáme si teda ještě jednu. A až budete
spokojené s délkou té stopky, tak potom jenom zháčkujeme ty 4 smyčky na háčku a zašijeme ten volný koneček, i ten první koneček a tu stopku přišijeme do otvoru, který nám tam zůstal v horní části té dýně. Můžete samozřejmě uháčkovat a případně ještě třeba lístečky. Ty stopečky můžou být háčkované z různých přízí, z různých barev. Tak. Na závěr protáhneme všemi 4 smyčkami. Ustřihnete si ten volný koneček a zašijete ten konec dovnitř té stopky. Tak, super. No, já si tu stopečku přišijím na tu dýni, takže prošijeme tam a zpátky. No a já budu moc ráda, pokud mi dáte vědět, jak tu dýni zdobíte vy, jestli používáte ještě třeba případně další mašličky. Někdo dává mašličku, někdo lísteček, někdo jutový provázek. Všechny ty dýně jsou určitě krásné a originální. Já se budu těšit, pokud se pochlubíte, jakou dýni háčkujete vy. Takže tohle je taková ta malá mini dýně a můžete uháčkovat v podstatě jakýkoliv tvar, jakoukoliv velikost tímto způsobem. Tahle má tedy 4,5 cm na výšku a na šířku nám vychází zhruba na 6 cm. Nádhera. Tak já myslím, že tahle dýně bude super na dekoraci. No a já jsem potom ještě háčkovala dýně z příze Summit Soft, kterou už znáte, s tou já ráda háčkuji hračky. No a já jsem tuhle přízi zvolila, abych uháčkovala dýni, která je víc jako právě taková hračka, taková skvěší hračka nebo takový menší polštářek. Tuhle dýni jsem háčkovala, takže jsem měla 16 sloupečků v řadě a 18 řad. Je to pořád ten stejný vzoreček. Zase jsem dýni zháčkovala, sešila, prošila a ponechala jsem si tam vlastně stejně jako u té menší dýně, ten otvor nahoře, do kterého pak budeme zasazovat stopku. V tomhle případě háčkování tou přízí Summit Soft bych jenom chtěla upozornit, že ta příze je strašně měkká, příjemná a děti si určitě s tou dýní budou strašně rády hrát, ale zase na ní nevynikne tolik ten vzoreček. Tak já jsem i tady háčkovala tu stopku stejným způsobem ze 4 smyček a háčkovala jsem stejnou přízí, tedy Summit Soft a hnědou barvičkou. Takže úplně vlastně stejný vzoreček dýně a takové měkoučké sametové. Pokud máte jakékoliv zbytky přízí, tak je můžete na dýně spotřebovat a věřím, že dýně budou krásnou dekorací vašich domovů v tomto podzimním čase. A nebo vlastně ty dýně jsou taková nadčasová dekorace a kdykoliv. Tak a já zase tuhle krásnou měkoučku sametovou stopku přišiji do vnitřní části té dýně. Tak. Paráda. Tak já myslím, že i tahle dýně je nádherná. Moc se mi líbí.
No a to už je konec mého videonávodu. Já bych vám moc ráda poděkovala za pozornost. Doufám, že se vám tento návod, instrukce a doporučení líbily. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě obrátit. Můžete napsat komentář přímo do boxu pod toto video. Zastihnete mě také na mé facebookové stránce, Pinterestu nebo Instagramu. Ještě jednou děkuji za pozornost a budu se těšit, že mi dáte vědět, jak se vám vaše dýně povedly. Pokud se vám tento videonávod líbil, poprosím o váš like a pokud si nastavíte odběr, budeme se pravidelně potkávat i u mých následujících videí. Přeji pohodové háčkování a mějte se krásně. Ahoj!